Pracovní sešity Chemie s nadhledem představují zbrusu nový nástroj individuálního rozvoje dětí. Přináší unikátní hybridní koncepci, která propojuje výhody tištěných pracovních sešitů a online procvičování. Po zadání kódu z tištěného pracovního sešitu získáte na portálu Škola s nadhledem další interaktivní cvičení k právě probíranému učivu. Hybridní pracovní sešity Chemie s nadhledem jsou zpracovány tak, aby je bylo možné používat k jakýmkoliv učebnicím chemie. Jejich barevná podoba a moderní zpracování usnadňuje orientaci a zpřehledňuje práci. Rozmanité formy úloh slouží k pestrému procvičení probraného učiva, náročnější úkoly jsou potom určeny pro chytré hlavy. Pro lepší pochopení učiva slouží atraktivní 3D modely. Důležitým prvkem nové generace učebnic a pracovních sešitů je návrat k obvyklému a tradičnímu řazení učiva chemie v jednotlivých ročnících. Pracovní sešity s nadhledem vám umožní procvičovat a opakovat učivo a prakticky propojit poznatky a běžný život. Nechybí zde úkoly různého charakteru a obtížnosti. V obsahu hybridních sešitů najdete jak zábavné a zajímavé úkoly z obrázky či schématy, tak náročnější úkoly, které mohou být pro žáka výzvou, dále potom různé doplňovačky a křížovky. Díky možnosti sebehodnocení na každé straně získávají žáci i jejich rodiče a učitelé představu o tom, co jim jde lépe a co hůře. Na každé stránce jsou navíc umístěny unikátní kódy, které umožňují rychlý přístup k dalším interaktivním cvičením. Portál Škola s nadhledem podporuje individuální rozvoj žáků doma i ve škole, motivuje děti prostřednictvím sebehodnocení a okamžité zpětné vazby. To znamená, že žák ihned po dokončení cvičení ví, co udělal dobře či špatně. Škola s nadhledem vám tak otevírá mnoho možností opakování a procvičování, a to nejen do chemie. Efektivní výuka s interaktivními sešity ve Flexibooks vám přináší možnost zobrazit správná řešení jednotlivých cvičení z pracovního sešitu jednoduše, na jedno kliknutí. Samozřejmostí je také základní interaktivita, například zvětšení výřezu stránky pracovního sešitu na celou obrazovku a následná práce s ním. Díky přímým odkazům v interaktivním sešitě se dostanete k rozšiřujícímu procvičování ještě rychleji. Na portálu FRED jsme pro vás připravili řešení k hybridním pracovním sešitům, zajímavé pracovní listy nebo 3D modely, přehledy učiva a další materiály. Zkuste využít ve vašich hodinách chemie právě tyto nové hybridní pracovní sešity. Můžete nás kontaktovat ohledně zápůjčky, tištěné či elektronické podoby pracovních sešitů, učebnic nebo si domluvit naši odbornou pomoc přímo u vás ve škole. Těšíme se na vás.